Jo, a než budeš koukat na tohle to videjko, tak dej like, dej odběr, napiš do komentáře nějakou tvoji připomínku, můžeš se stát členem a používej můj kód Gilmour, takže si to užij. No konečně si na to video kliknu, že ti to ale trvalo, jak pábě sraní, tak teď si sedni, čum a hlavně se z toho neposer. Takže čaute lidi, mé jméno je Gilmák a já vás vítám u posledního závěrečného videjka na EU13, kde máme Assassina, aktuálně 301 level, našetřených 4,5 tisíce hub a jdeme na to, máme poslední den, tady to sami vidíte, teď odkliknu ten kandelář a budu mít 302 level a musíme to zdolat, co nejdál to půjde, takže bude to dlouhý, připravte si kapesníky a napište mi do komentáře nějaké vaše poznatky, třeba co jsem udělal špatně nebo co byste navrhovali, budu za to rád. Dejte like na videjko, dejte odběr, protože víte, že každý odběr se počítá a bude za každý odběr navíc, je tam koruna na dobrou věc, takže budu rád, když to podpoříte. No a nebudu to zdržovat, jdeme rovnou na to. Držte palce. Tak, já to rovnou vyberu, ten level. A píšu tady last day, hello YouTube. Oh. Tak, získat level a jdeme na to. Jdeme si tady naházet SF Tools. Uvidíme, jak jsem se tam zlepšil, vylepšil, zhoršil. Od posledního videa jsem vůbec nic nezdolával, jenom jsem klikal touhu. No a co tady máme? Máme tady věž na 25%, kloufčí poplesk, stínej 13. A jinak toho tady moc není. To nevím, jak můžu volit na těch 315, co jsem chtěl, no. Dáme to bejt zatím, ale... Kloufčí poplesk, zbývající ten cirkus hrůzy, takže tam bychom to měli opět pojít až do šíleného žonglera a i ten má 3%. Tady bychom to mohli až do Madame Mystic dát, tam je procento. Jdeme na to stíný. Kde máme to stíný? Tady. Dám to? Nedám. To si děláš prdo. No, nezačalo to úplně ideálně, ale nevadí. Kloufčí poplesk má nejvíc 12,96, pak tam je slepej vrhač nožů, ten má 21%, takže ten má ještě víc. Pak tam je 9 gnom Lilliput. Jestli to bude takhle jako padat, tak to bude špatný, protože 21% jsem dával na odběr, tady to lepší. Tohle bylo už jenom 7,5%, dobře. Šílený žongler, jo? 3,17, uvidíme, co umíš. Já jsem viděl, že padnul, já jsem normálně viděl, že měl jako to, všechny HPčka dole. Je dole, za nimi si MSK dvojčita 12, pak tam jsou 4%, pak je 9,9, takže 12. Je dole, já už mám plný baťoch. Nemám. 328, já už tady mám ty vole 332. Tyhle jste by to možná ocenili, no ty to oceněj, určitě to ocení tenhle šmůla. Tohle neocení nikdo. Inteligence. 373 a tohle má 396, wow. Tady má 351. Ale hele, má to 3% životu, má to lepší armor. A není to pro mě, když jsem vlastně obličišník. Dobrý, nic, v pohodě. A už to dává 4% životu, už dává. No, tak já to rozeberu, protože... 4%. Tak. To nepotřebujeme.
Takhle já ale tady potřebuju, já tady mám jako HPčka, pro sebe mám HPčka, to je v pohodě. Asi 15 prostě potom to, to je úplně v pohodě, tak ale ty potřebujem. Já teď nevím, jestli z čáru obchodu nebo ze zbrojky, mám to asi ze zbrojky. Takže potřebujem tam vždycky tady to, 4% berem. 4% berem. Kolik to je? 4-4, jo, takže nám to, takže to je jeden. To ne. Vždycky říkám, že to srdíčko vidím jako rychle, ale bojím se, že to překliknu, takže... Takže jedu takhle... Nebudu to komentovat. Nebudu to komentovat. Kolik procent? Ten má 4%. Nemá 2. Takže něco opravdu velkého, takže změní druhu. Tady má další 2, takže 2 a 4, 8 má zatím. Tak, změní druhu. Potřebujeme tam dostat trojku někam. Tak to dáme asi do brnka kamenu. Tak a tady máme teď 8%. Má 15 teda. Dobré, tady máme 8%. Ten má kolik? Ten má 3 a ten má hovno podle mýho. Jo, ten má úplný hovno, takže jedem dál. Jedeme dál. Potřebujeme čtyřkový. Troje XP, jo, vážně. Čtyřkový. No, hezky, trojkovej, můžeme jeden si dovolit, trojkovej. To znamená, že potřebujeme ještě dva čtyřkový teď. Je to tak? Jo, je to tak. Beru. No, tak počkej. Takže, změní dronu. 4. 4. Tři. Já jsem čurák a tady měním, vole. Do prdele. Tady potřebujeme dát čtyřku, tak. Dobrý. A tady máme kolik zatím? 4 a
4. Tak a tady má kolik? 3%, že má? Jo. Takže potřebujem jednu čtyřkovou. Jedno čtyřkový srdíčko, prosím, děkuji. Tak. Na co to dáme, ale? Že to půjde na helmu. Určitě to půjde na pásek. A dáme to na prsten. O, na přívěšek. Tak. Prodat. Super, máme na všem 15%. A jdem na to. By mohli pomoct, ne? Teď trošku. Se na chvilku zavřu oči, nebude vám to vadit. 306 level! Tak ten byl hodně blízko. Tak ta baženka má kolik teď? Teda baženka, ty vole, Madame Mystic. Madame Mystic má 1,75. To máme teda lepší šance na něco. To. A tam věž. 35%. 35%. Sám je to asi 12 zub, ty vole. Jako ty věže skáčou docela dost, si myslím, ne? Čtyři, 24, 15, až dokonce to nedám. Na konci mám 0,41, ale mohl bych teda do 97. Tři duchy. Tohle jsem veselý, drak má 15%. Aha. Dobrý. Já se omlouvám, jenom já fakt u toho usínám, ty vole. Jako když prostě teď jsem měl 9. pracovní den v 10 dnech. Jeden ráz 6%, už je dole. Pár snů 3%, 4 dokonce. 3,81. A hlavní ty směny jsou 12 a 14 hodinový. Je to bomba. Takže spím třeba 5 hodin, vole. Je dole. A za nimi, ale to už je pracha bída. Ty tři duchové, 2,13. Jako třeba lepší zbraně už. Nic, hele. Ukaž, co jsme tady pochytali, jo. Síla. Není tady ten prsten taky se sílou, je dobrý. Dobrnko má 397 a dobrnka jsem to dával. Helma u Marka 394, má 366. Já si myslím, že tohle úplně už nebude rozhodovat, jako to si myslím já. Těch 20 statů někde. Tak, zapíšem se do posledního boje. Zdravím Šali. U mene zdraví. Takže takhle.
Tak, a já jdu protočit zbraň. Jdu nějakou dobrou protočit. Kolik tady padlo? 654. Máme 628, máme teda v obě epický. Ale 658, to není úplně moc, teda rozdíl. 658 znova. 662. Ej, kolik mi padne těch obratnost a výdrž, ty vole. Aby klidně stačilo jako jen na obratku. A víte, co já jdu udělat nejdřív? Já jdu nejdřív udělat toto. Jdu se podívat, jak jsou na tom kluci tady. Kolik máme procent, jo? Takže, 1, 2, 3. Furt 4%. Jako na to, že já už tady nejdu vůbec jako to pevnost, že si to stavím jen tak pro prdel už. Teď budu mít 14. Na 4 to padne. Padne jich pár těch černých, pojď. První. Druhý. Třetí. Čtvrtý. Pátý. Batoh je plnej. Počkej, já tady mám ale možná starý gemy. Tak starý nejsou, takže možná koník on dají ocení. Ale jo, ocení. Ty růžový nikomu dávat nebudem. A jdeme dál. Přitom 4% nejsou málo přece. Fakt toho chrápu, sorry, omlouvám se. Poslední video bude spací, spíš video. Jak potřeboval, tak fakt dva černý gemy. Velké nejlepší, nejlépe. Loket. Jo, aspoň malej, dobrý. To se taky hodí. Jsem to věděl, že jsem plný. Místo čeho to hodím? To místo tohodle. Je to podne. Pojď ještě jeden černý, prosím. Ty vole, tři růžový za sebou. Modrej. Černý teď. Modrej.
Určitě do ní. Ty bude velký, to vím. No jo, ale zelený. Bude střední. No tak nic, ne. No a ty ta zbrojka teda. Síla výdrž, no vidíš to. Já potřebuji obratnost, ale. 662, to beru. V mega velký rozptyl. A 656, jo. Tohle má 642, to není takový velký rozdíl. To je obrotnost 658, já to vemu. Já vemu obě dvě ty zbraně. A uvidíme, jaký to bude. Uvidíme, jaký to bude. Já jsem čurák. Já jsem takový vymrdaný dement. Já zapomínám na to, že to musí mít ještě runu. Já jsem fakt kokot. Sorry. Omlouvám se, runy to nemá, protože prostě je to píčovina. Tady to má runu. Škoda. A to můžeme prodat aspoň, dobře. Zapomínám na to prostě, že tam má být runa. To už je moc kombinací, vole. To je dobrá, ale nemá obratnost, ale sílu. A teď jak hraju dvě postavičky na sílu, tak bych to nejradši koupil za tu sílu. Hele, 662, a to 15%. To vemu. A teď potřebujeme fakt jako obrat nějakou, asi nějakou. Já ji vemu. Tak. Jedna. A druhá. Tady dáme socket. Recyclation. Jo, kamaráde, je tady možnost, už máme zbraně. Máme brnko, očaruj kiry si pomocí. Je to na potřebu. A nemám pásek, a jo. Všechno zamčený jinak. Dobrý, stínej svět. Tak já si dopadu, jak jsme se vylepšili teda. To není úplně ideálka, teda, abych se ti přiznal. A tady nemám co dávat prostě. Budu mám třeba tepláty si. Jo, já už mám poteplíte si něco. A vidím co, jo, černý Petr, procento. No, takže, máme to prostě podle procent, jo, máme tady přátelský, ten opět hovnů, tady máme už taky hovnů, šmakoun, a šmakoun má, první nám je klopá nebo strážce,
Klop je tady, tady je taky klop teda, tak tady je kyklop, tak tady je kyklop, tak tady je kyklop. Ten má 6,43. Dobrý, je dole. Tohle máme procento, tohle asi nikdy, tohle nevím. Ten má 2% chlapec. Ale máme tady tohodle strážce, mýho zlatýho vejce. Ty vole. Haló? We want to give me her match. Půjde. Jako na to, že máš 6,5%. Tak nevím teda. Nezdá se mi to. Asi lehno. Je dole. Jemnej obr. To bude tak jemnej, vole, že dostanu přes pičku jak svině. No hele, dáme tohle. 2%, jo. Jsem zdravý teda. Dobře, oči, otevřu za 2 dny a třeba tady něco ještě bude. Tak ti nevím, Karle. Asi tornáda bych mohl zkusit, no ale... Nevím, nevím teda. Kamaráde, vole, je to prach a bída. A tornáda by snad mohli popadat. No. Sice první padlo. A jo, docela to jde. Jo, jdu dobře dolů. To bylo velmi... Mohl bych dát, dolo. Možná tu 309 z tornád jenom. Abych mohl docela tu XP jako. Tak, takhle. A... Tam byl epic, že? Myslím, že to byl náhrdelník. Humpty Dumpty už je prostě těžký, no. To je silák, který si z nás dělá srandičky. Ale padnul. Ale padnul za ním další silák, pochopitelně. Teď obratňák, ten by mohl být na pohodu. Silák. Těžší, než jsme doufali. Dobrý. Obratňák. Pojď. Lehčí, dělej. Teď. Nikdy prej. Jo, hentiáci jsou super, siláci moc ne. Obratňáci taky dobrý. Ty vole, ale ty siláci teď jako docela se to tam drží. Ty vole, jsem v půlce levelu. Toho spím prostě, na ferovku toho spím.
občas se probudím hrůzou v tom, že je novej den, ale jinak to fakt chrápu. Bohužel. A ten náhradník dává 399. Ten je hodně dobrý. To tak trvá. Plus 8. No to navíc, 10-11 dáme. Všechno co je nový, dáme na to navíc. A plus 10. To dávám ty vole bez výdržovýho toho výkonu nebo něco takového. Dobrý. Jdem dál v tom tornádu, no. Za 309, ale 310 si myslím, že dáme. Myslím si, že tam pak dáme ponurýho podvodníka. A možná černýho péťu bychom taky mohli dát. Kvůli mě, ošiško. Tenhle pán tam je moc dlouho. Žabopal jeden. Je dole 309. No. A teď se jdu podívat. Na tu Madame Mystic. To vůbec. Je dole. A to bude lehčí než ona, ne? Doufám. No, tak ten má větší šanci. Umři kamaráde. Dáš level, víš hlavně. Takže prostě chcípni. Dobré, hodnej. Tak a tady máme 3 intiáky v 5 podzemí, to nedám. A tam je intiák, intiák, silák, obratňák, intiák. To srali, vole. Tady neklidná duše. Nějaká jiná, něco jiného, pak tam stará duše, trýznitel a chochvalec duší. Což bude zajímavé. Se podívám, jaká tam je šance na co teď. A když tak to... vyloupem, no. Ale ponury podvodník už má 3%. Černý Petr 1,5. To jsou dva, který bych mohl dát. A neklidná duše 1,97. Tak jdem...
A toho podvodníka. 3%, vole, to je dost. Pojď. Zase zavřu oči. No, nezavřu, dal jsem ho hnedka. Tenhle má myslím 10 milionů, ne? Má 56% a po něm už je nemožné. Dobrý. No, ale padly dva epiky. Jedny rukavice a jedno brnko. A to brnko je docela dobrý. To je hodně dobrý. Tak, uděláme na něj soket. A přizpůsobení. To je strašný. Je to strašně zdlouhavý. A ještě jak to laguje, prostě tak je to úplně v prdeli. Dobrý. Tak, teď tam dáme. Teď tam dáme toto, možná. To bude hodně těžký, chlapci, ale hodně. Tam je 1,5%, nebo kolik jsem tam viděl. Černý Petr. 1,5 a za ním je Gerci ročina, ten je nemožné. Zavřu oči, jo? Peťo, vole, tam máš. Pásek, ty vole, proč mi padají takový hovna na upgrady. Škoda, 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 škoda. Tak, a my jdeme teď ještě do tornáda. Mám na čem jsme 373. Je to dobrý, že vlastně můžu mačkat enter. O toho spát. Jsem nedal nikoho, ty vole. Jsem možná přestal klikat, ne? Když jsem usnul. Tohle je blbý, no. Prostě přijde silák a zastaví vás všechno. Ne, dobrý, ještě žijem. Akorát se obávám, že tohle je konec. Das ist konec. Plyná duše už má 2,3%, tak ještě ji zkusíme. Jako dostat se přes ní by bylo fajn. Napadá prostě zkusit jenom ještě vytočit jako zbraň nějakou epickou, takže tohle nesmím usnout, vole. To ještě mimochodem budu točit americkou. 404, to je dobré.
Ty vole, to mám přes centrum normálně. Když se zastaví huby, vole, tak to... Nic moc. Jako znám lidi, nebo znám pár lidí, který jako mimo Epic Event dokážou protočit třeba 6-7 zbraní, ale pásek na všech, na 300 ty. 403 to taky veme, to je taky dobrý. Nedostatek zlaťáků, tak díky. Helmu za prvý mám a zavítej to na všechno, takže děkuju, to se mi nehodí. Jakýs. To i laguje, vole, to už je v píči. Na nějakých 700, helmu už mám. Na nějakých 700 zkusím to tady protočit, jestli náhodou nepadne ta epická zbraň nějaká. Pásek, ty vole. Mě teď budu dát všechno, co už mám. Škoda, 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 škoda. Ty vole, je tam. A pod nějaký rozptyl. Oooo, velmi dobré. Ty vole, brnko k tomu, pojď. Hezky, ale máme dobrý. Zrovna máme dobrý. A ještě jednu tu zbraň. Do 700, jo. Jo, dáme to do 800, abych to pak tam všechno vyškudlil. Ty krávo, on hodil fakt druhou. Tak to už bude něco jiného možná. To má taky dobrý rozptyl a jenom 11%. A já nemám zase goldy. Kolik to chce? 8 milionů goldů. To nemám, chlapče. To jakože fakt nemám. Ale takhle, takhle. Takhle, takhle. Tak a teď potřebuju... Dát sem soket. Takhle. Přizpůsobení. Tak na hovno pomalý. A mě víc ne už. 15% a 11%, no jasně. Tak a tohle. Dobré. Teď dáme recyklačku. Jo, ale... Já jsem taky frér, ty vole. Já už jsem si rozebral zbraň, ale ještě jako nemám vydělanou na tu druhou zbraň. Já už vím co. Mám toto, podsvětí, tohle si vemem. Časová díra 25 kulu, dneska mi to vyšlo. Tak, mám z té zbrojky tu zbraň. A má kolik? Taky 11, ty vole. Udělal jsem pro to maximum prostě. Můžu to říct, že jsem pro to udělal maximum. Thank you.
0,24. A horský jezdec se dostal 0,24. To je strašný. Co to věš, že bych dodělal tu věž aspoň? Dokážu jich dodělat. Ty vole 6,6. 4,13, 2,50, 4,1,50, tak aspoň si dáme, když si doděláme věž. 6%. Škoda, už měl hodně malinkatou, 6,68. Je dole, další má 4,13. Je dole, další má 2,54. Nanobotická kaše. S kuřecím míškem. Nevím. Mozkomíšním míškem. Mozkomíšním mokem. Hele, má bosíka Rapunzel, 1,50. Přímě jsem se dostal k němu rychleji, než jsem vůbec čekal. Takže pojď Rapunzele do 835 hub. To věřím, že zvládneš. To věřím, že zvládneš, Gilmáku. Pojď. Vůbec mu nic neděláš, ale dáš to. Přijde jeden dobrý pokus a ten dáš 15 milionů, to nebylo úplně špatný. Ještě máš 10 hub. Tři huby, ne. Zaspíváme si. Skákal pes přes oves, přes zelenou louku. Šel za ní myslivec, péro na klobouku, pejsku náš, co děláš, že tak vesel skáčeš, nevím sám, nevnímám, hop a skákal dále. A nic, vole, Rapunzel prostě neskončil. Je tam, odešel s tím psem. Máme aspoň věc dolanou, je to dobrý, aspoň něco, ale ty vole, dvě zbraně pro Marka. Marku, chceš ještě zbraň? 14.35. To bys mohl ocenit. Myslím si, že ji oceníš. Recyklace. Co recykluji, tady mám jeden, jako to, tady připravený. Co tady je? Helma, která má 397. Pak tady pás je 384, já mám 403. Malý, ty vole. A teď? Neklidná duše. Volá, volá, neklidná duše, volá. Už bych tě mohl zabít, holka. Máme 700 posledních. A máme 23.31. Jako já si myslím, že 314 bych mohl dát. Co nás jsem to chtěl hodit do prdele. No, neklidná duše. Ta byla z nich nejjednodušší. Je tam co? 389 rozzuřená duše. Pať je stará duše, trýznitel. Pak je chuchole z duší. Jako já mám až do konce mám všechno nad procento, ale pičaře mám 3,26, pak mám 7,38. Pak už je to všechno pod 2%, ale. Tak jdem, no, třeba to zvládnem. Ty pičo, to bylo rychlé. Stará duše. Já se nestíhám ani koukat na ty procenta. Ty jsi měl 12, ten mě opadnul nerychlejc, ale už to jako, jak to chceš překonat, že jo, když padne něco na podprví. Pochvale duší 2,27, nejhorší z nich. Do toho pekelného psa, takže jako ten, když padne, tak pak je bičář, který má 3,20. A pak je pekelný pes 7,38.
Uvidíme, jestli ten chuchvalec duší padne. Jako na 315, to jsem chtěl. To jsem prostě chtěl. Což si myslím, že tak či tak dáme, protože ještě máme celou touhu. Teď mi napadá, že udělám tu touhu teda. Tyhle boty. Ty vole, jsou vůbec špatný. A ty nejsou vůbec špatný. Jo, dáme do nich soket. Přizpůsobení. Nemám už tady chuť ani sílu to tady něco tady zkoušet. Proč jsem vzal ten plakát, to prdele. Proč jsem vzal toto, ty goldy. Jsem unavený, je to vidět, jsem unavený prostě. Je to jedno, co tam je za questy, dělej. Mám tohle mám. Tohle mám. Tohle by jedno, už tam všechno nakrmený, tak to mám goldy. Tak toto. Ty vole, 30 desky, my jsme to dali, nevěřím. Level, kamarádi, level, 315 je tam to, co jsme chtěli. A to, co jsem chtěl, já nevím, jak by. Ježíš, proč jsem nevzal to prase? No dobrý, tak ale tady jako už není na výběr. Prase. Tohle dává 3 a tohle taky. Kolik máme? Ne, o jeden. Jeden posranej. Tak takhle. Tohle. Dobrý, splněno. No a my jdeme teda na to stěný. Rozdělíme ty staty, co tady ještě máme. Říct, že kdybych ho dal, tak ten pičař mi dá 317 a tam ten mi dá 318. To je 316 a 317 dáme. Všechno, co se dá, tak prodám. Už se nic nedá prodat, tak nic neprodám. No a pičař má 3% a ten za ním má 7. Devět mega nebylo moc už. Je dole, 316, tenhle mi dá 317, ten pekelný pes. Pokud tam máme tři siláky, který mají prostě pod 2%, ale co jiného zkoušet než ty dva siláky, než ty tři siláky. Jo, ten pekelný pes má být nejlehčí vlastně všech. Děláš si prdel, že mi nedal 317. Tak to ne, ale to ne, ty vole, tohle ne. A nic. Je čas na tornádo. Level.
O, já jsem se dobře vylepšil, takže by možná něco mohlo dávat. Teď dělat si tam ty vole. Ježíš, teď je série tady těch dementů silových. Jsou tam nějaký pásky? Ty vole, já potřebuji vlastně... Já bych potřeboval prsten, vole, brutálně bych potřeboval prsten. Hele, ale mě to dává tohle. Tohle nepotřebuju. A tohle je nějakých 17 statů. No. Pojďte vysíláci jední, prašiví psi. Mám 400 hub na vás ještě. Ještě si naposled zatočíme kolem štěstí. To je všechno. Dáme jeden černý, pojď. Ty vole, klíč, co to je za klíč? Hemoridor, aha. Tak pojď ještě, ten černý, pojď teď. Jo, tak já tady teď budu sbírat klíče, vole. No to je o 13. patra, ale tam je jako nejtěžší silák, vole, tam mám 3 jako siláky dost těžký na sebe, vole. Na to, že ještě tam pak jeden. No tak černý jsme nepozbírali, a kdybychom dali ty 3, tak máme, tak možná máme 319, kdybychom dali všechny 3. Ale to bude mega těžký, to je prostě procento, a nevím, 1,8 teď tam je, myslím. Tak pojď. Už je závěrečný video, má hodinu. Za chvilku drinknem, za 2 minuty. To nestihnu utratit houby za 2 minuty, takhle entrem teda. Prostě bych tady bych dělal třeba gemy, ale já ho nedám, ty vole. 2% posraný, máme šanci. Je dole, ty vole, pojď ještě, potřebujeme ještě jednoho. 30 000 mu nechal, fakt ta 319 by padla. To prostě padne, vole, když to zabiju všechno, tak to padne. No a pojď. Dělej, 319, pojď dělej, Belzebosy. Ty vole, dobře vy kluci. A teď tady máme úplně největšího šmoulu na světě, kterýho v životě nemáme šanci dát. Ani nevím, kolik má ten Helgor, ale ani to nechci vědět asi možná. Spíš něco ve světlím bych mohl dát ještě zkusit. Ukaž, podíváme se. Poslední dva padly úplně neskutečně. Přátelský stokový clown. To dává 34 milionů expo. Pak tam je jemný obr, který dává 90, a pak tam je hel, který dává 45. A máme tam horský ojezdce, který dává 288 milionů. Což je třeba půlka levelu, ale má jenom 0,26. A na Helgora máme 0,41. Tak tady to můžeme asi zabalit a můžeme jít rovnou do Tornáda. Protože Tornádo dává prostě víc expů aspoň. Teď to dává třeba, nevím, 18-17 milionů, ne? To teď dává. Když se to Tornádo zabije, pochopitelně. Hezky. 320 nedám, 100%, to bych se musel tady něco úplně zbláznit. A ten Helgor. Po Helgorově je nemožný, takže úplně zbytečný zkoušet toho Helgora, i když ty on by nám mohl dát jako hodně levelu, hodně jako expu sám, ale nemá to smysl. Jsem to chtěl zabalit v tom tornádu.
Svých pary dám do toho, do Helgora. A pojď, kámo. To bylo snad 104 tisíc, nebo kolik to bylo? Na první pokus, vole, takovej, vole, pokus. Arenka. Pětkrát bojuji z mazlíčky, tak pojďte. Můžeme tady všechno nakrmit ještě. Jo, pětkrát bojuji z mazlíčky, tak. Tady máš třeba ty, třeba takhle, tohle jsem vyhrál, jo? Už jsem taky vyhrál, pětkrát jsem vyhrál, Cín slávy, mazlíčci, 16. Jo, jsem dobrý, tak a teď potřebuji posledních 21 hub, jdeme dát do toho, co jsme ještě dneska neskoušeli, je tady, horský jezdec. Totální blbost, abych ho dal. Úplná blbost. Taky, že ho nedám. Poslední pokus, na něj se podíváme. Uberu mu aspoň pod půl, co myslíte? Kolikrát bych se musel vyhnout, ty vole. Tak nic. Tak jo, tak to bude všechno. Aspoň se podíváme, jak jsme teda na tom tady dopadli. Tady máme podzemí vlastně. Ve světlém jsme dopadli takto, já si to všechno zapíšu. Pak to porovnám, na konci bude velká porovnávačka, až to všechno tady projedu. Tady mám stíny. To jsme skončili takto. Nejsem si jistý, jestli jsme všude došli do 13. patra, myslím, že jo. Ale nevím, jestli jsme něco zdolali v tom 13. patře. Každopádně takto. A mazlíčcích vlastně tady jako vůbec to jako nezaznamenávám ty mazlíčky, takže to je úplně jedno. A auru taky nezaznamenávám, ale klasicky zůstala vlastně nějaká sedmička, osmička vždycky bývá. Věž jsme teda zdolali, to jsem zatím zdolal myslím na každým. Tornádo jsme skončili 386, to si nejsem jistý, jak jsme na tom dopadli. No a hlavně jde o ty staty, takže já ještě rozdělím ty poslední goldy, které tady mám, všechno tady prodám. Tak, já si tady zapisuju vždycky všechny ty staty. To je jedno, tady to. Takže základní staty 2785 a 2712. Takhle, cech je tady, tohle si ještě vemu. Kliknu dva tady. A uděláme se na cech teda, poslední, takže moc děkuju všem. Kdo tady se mnou byl, kdo mi dal tu možnost, takže Lové, Zouzi, Meci, Socialistická, Alpačka, nevím co to je, Maximko 320, takže nakonec jsem mu nedohnal, typoval jsem, že bych mohl, ale nedohnal, statu je na tom ohdost líp než já, takže tady na té postavě jsem úplně moc jako ty staty nějak nepotryhardě, ale nemá o moc, takže dobrý. Svarťa, který údajně jede jenom peky. S těma statama, co má, se mi tomu moc nechce věřit, ale dejme tomu. Ale Lováka jsem předehnal ještě na závěr, takže dobrý. A on ne statově, ale normálně, aspoň levelově, jo. No, takže všem děkuju, že jste tady byli. Budu vám držet palce, ať porazíte, koho chcete. A vy z Black Ice, díky moc za spoluhráčství. A vy z Black Rose, neberte to zlé. Mějte se hezky. Děkuju moc za tuhle sérii a pokračujeme v dalších. Takže ahoj.